páči, čiže začíname hrať hru, ktorá sa volá, v podstate nevieme ako, nejaká, že voľná poézie a začíname ju hrať teď. Na náměstí Frýdku Místku raní svit se snáší. Si to k náměstí mířil jeden frýdecko-místečák a na náměstí co si našel. Bylo to malé a bylo to hranaté. Kolem šly dvě slečny prsaté a na tu malou věc ani nepohlédli. Hned si na mě v parku lehli. A já jim ukázal nunčaky proti prostatě. A slečny zvolali, proklatě, proklatě! Jsi vlastně muzík v podstatě. To jsi tady nemusel říkat tak o katě. Ale nevadí, vraťme se ke krabici. Počkej, ještě sáhnu ti za gatě. Chtěl jsem šáhnout po krvici, koukám, šahám po hadici. Když to se mnou nedělá, tak asi budu na palici. Že bych zašel k doktorovi. Doktor mi to všechno poví, co se mnou vlastně děje. Se mi stále směje. Vraťme se však ke krabici. Je to trochu na polici. Pojď sem, Ríšo, řekni verš. Berde verš.